Dějištěm 16. ročníku mezinárodního veletrhu oční optiky, optometrie a oftalmologie Opta se stal nový multifunkční pavilon P na brněnském výstavišti. Opta 2010 svým rozsahem i kvalitou nabídky potvrdila pozici vedoucího optického veletrhu v zemích střední a východní Evropy. Vystavovatelé prezentovali nové kolekce obrub a slunečních brýlí pro rok 2010 a desítky zajímavých novinek. Vrcholem veletrhu se stalo vyhlášení prestižní ceny Top Opta, ve které v letošním roce soutěžilo rekordních 24 výrobků. Odborná porota vybrala 4 vítězné exponáty. Cenu získali jednodenní silikon hydrogelové kontaktní čočky One Day AccuView True Eye od společnosti Johnson & Johnson Vision Care. Dále byly oceněny individuální pracovní brýlové čočky Impression Ergo Free Sign vystavovatele Rodenstock Česká republika. Porotě neunikl ani přístroj japonské značky Topcon SL Scan One, který jako první na světě umožňuje použití technologie OCT na štěrbinové lampě. Unikátní design a funkčnost ocenila porota u brýlových obrub z kolekce Ludwig Rosenberger s patentovaným uchycením stranic bez použití šroubků. Vysoká účast odborné veřejnosti a vystavovatelů potvrdila fakt, že i přes nepřízeň ekonomické krize je o výstavy a veletrhy v oblasti oční optiky velký zájem.